Takže ahoj lidi, já jsem Stofife, omlouvám se, že vepřed nemám LBS, protože dneska je to video s mým zvířátkem, Ouškem, Ouško pozdrav, on je takový psalostý prostě, se teďka trochu bojí, protože nikdy jsem ho nenatáčela. No Ouško, Ouško, když je to vidět na tě, Ouško. Ouško, ukaž se. Prostě se jmenuje Ouško, protože mám jedno ucho. Takhle hnědá, dva ucho má takhle hnědé, no. Vy to nevidíte, dva ucho má tady nějak takhle hnědé, no. No, víď, Ouško, víď. To mě to chubojí. No, a víte, proč ho to nebudu, já jsem chtěla udělat pet tag, tak musím vás napište do komentářů, kdo by chtěl pet tag, jo? Kozí se s tím tak chápete. Nouško, koukni si do kamely. Nechce. Se bojí. Nouško, koukni si do kamely. Je náš Ouško. No tak Ouško. Jak je zavěř na to, že pozad chce jídlo, a ani nevíme, proč chce pozad jídlo. No já ho musím bránit, protože tady mám nabíječky a tedy, ale mi prostě spam nevlas. Protože on zkouší snad všechno. Dokonce, já jsem měl ještě jednou moučení, jak jsem mohla vidět na kanálu. Ne, na tom, jo, na tom kanálu, tak on prostě jsem vzal ten druhý, nechal jsem moc o tom mluvit, a jmenoval se to Stuart. Ouško, on se zase takhle chce. A já to mám jinak ten učím, protože by se jinak pobačoval, nebo tedy. To prostě je poslal, no. No a tam můžete teda jinak psát otázky do pet tagu. Už teda ukončím a ahoj, pozdrav. Pozdrav, Ouško, pozdrav. Ahoj.